Čau lidi, zdravím vás Triplex z dalšího challenge, já jsem tady s Fejdem. Čus! A budeme nasáčet Chubby Bunny challenge. Já jsem se dělal jojo, marshmallow bombonky. Bylo to slavě, takže why not, že? A za kamerou je tady pán Pachťák, který to nemůže natočit, protože má rovnátka a zaseklo by se to tam. Takže já si myslím, že si... debil. Takže já si myslím, že bychom si mohli rozbalit ty balíčky s marshmallowama, můžeme začít. Tak můžeme začít, já začínám, takže... Chubby Bunny. Chubby Bunny. 1-1. Chubby Bunny. Znám. Hubu na jednoho čuráka. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Nekošete, ale. Nekošem. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Kurva, šlepena hnusná. Chubby Bunny. Kurva, to už nejde. Chubby Bunny. Joj. Chubby Bunny. A tak teď Lukáš? Lukáš, dobrý, takže já pokračuji. Chubby Bunny. No, vlastně ty kokote už ukážal. Ty, ještě jdu já. No a teď Erik. Tak. Kurva. Chubby Bunny. Na piče. Chubby Bunny. Kurva, vylez ven. Chubby Bunny. Bunny. Chubby Bunny. Já nemám more hubek, proč na čuráky? Chubby Bunny. Hej, kolikáte to je? Nevím, ale mají už hodně. Oh shit, to už je... A bacha, to už je polovina balení. Možná je více. Fuck. Kolik to si, že? Takže jsem jasný vítěz, snad, no určitě. Takže tady chudák prohrál, ale to nevadí, může přidat v dalším challenge, který bude asi za 2 dny nebo někdy. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam dát like, odběr nebo nějaký hezký komentář a uvidím se zase někdy příště a čau. Takže trošku si to popletlo, šli jsme domů, podělili jsme se na tablet a všechny ty prohry a co měli znova. Můžu? Takže je to celé popletené, jsme se podívali domů na tablet, takže je to celé úplně jinak. Takže já zbyl na ten Chubby Bunny, tam nebylo nic, co by měl udělat ten, kdo prohrál, nebo ten, kdo vyhrál, že už dal třeba facku nebo tak. A facka by byla docela blbá, protože prata, na to se rozhodně že mu dám akorát jednou Jíte tu koně dětskou pokožku? Máme dětská brnka. Já si myslím, že může jít na to, takže nastav ramínko, ještě třepu a prostě mu dám za ramene a to je všechno, no. Aby to ještě přežil. Vedle, ale to je. A už. Ne, dobrý! Ty už jsem se trefil. Takže sorry, vole, a zase příště, čau.